Čus se Čivrinka a dneska Čivrinka se z dalšího Harryho Pottera v Minecraftu s Maky. Čusík. Jsem koukal úplně Makina zase, úplně nevěděla, co se děje. No, co tam prostě Maky děláš? Jo, to je Alhomar. Nic, já jenom zkouším, co jsem měla za jo, to. Jo, ty kouzla zkoušíš, co jsme se naučili před minulem. No. Tady už taky nevíme, jak se to všechno zase dělá. No, to je jedno. Dneska lidi budeme teda pokračovat dál. Budeme tady teď máme před náma, máme Madame Hůčovou, vidíte ji tamhle. Ne, že ne, ale v tom v obličeji vypadá nějak jako fakt pustě teda jako. No, chudák ženská. Dneska. Když se chceš zapálit, co? Ne, promiň. Dneska teda budeme poprvé lítat na koštěti, já jsem na to osobně hrozně zvědavej, takže se rovnou do toho vrhneme lidi, pokud se vám bude velký líbě, hoďte like, Maky, pokecej si s ní. A když tady vedeme tomu nějakých těch klasických 800 lajků, jako vždycky pro toho Harryho Pottera, takže bude fakt skvělý. A welcome to your first flying, let's not here grab one of the school training brows. OK. Jak mám na to skočit? Open your inventory. Dobře, tak otevřeme inventář. Jo, basic broom, mám to tady. F-ko. Move to quick slot a dáme si to do quick slotu teda. Tak a... Počkej, koště bych měl mít, teda place the broom by selecting the quick slot. Jo, kvéčkem. Ježíši Maria, fakt že jo? To je divný. A F-ko? Však... Jo, F-kem ho chytí zpět, takže počkej, takže... Ne, počkej, mám v to trošičku teďkom dát zmatek, teda bych se přiznal. Já jsem věděl, že to bude trošičku jaký složitější, teda jako no. Ha, už na tom nosem. Jak? Pravým tlačítkem. Pravým na myši. A? Ježiš, to je divný. Je Maky musí je prolítávat. A kam? Jo, tam. A jak se tím prolítává? Jo, kolečkem na myši si měníš... víš co myslím? Tu rychlost. No. Ale jak mám letět nahoru? Musíš tam koukat. Jo. Ježíš, tak to je dobrý. Teda jako nechci nic říkat Maky, ale já se trošku bojím, aby potom nás po nás nechtěli, aby jsme hráli Fanfrpal. Kam teď? Nevím. Já nic nevidím. Mně spíš přijde jako kdybychom tím neproletěli. Jo a jo. Protože furt tady neustále ty kruhy máme jo, tak je to taky divný. Jo, ono to vždycky udělá takový zvuk a už se mi objevil nový. Musela svět letět do mě? Ale teď já s těma všechny proletěla. No mě to teda udělalo zvuk teprve, jako ty už je tam nemáš. Mám, ale už je vidím dál. Tak je to divný teda, jako no. Já jsem předtím ním jakoby všema proletěla. A nebo je možný, že se to nějak buglo jenom? A řekla bych, že jo. Mně se teda už takhle ukazuje, tak aspoň to takhle máme. Já si myslím, že ono to je asi úplně totálně jedno, jestli uděláme nějaký školní rekord nebo ne. Jo, to asi jo. Já si myslím, že tak či tak bychom ho nikdy asi neudělali. Už máte nějaký rychlý. Jak letím dolů. Ježíš Maria. Ne, tady jsem to neproletěla. Hele, už tady máme Makym před sebou fanfurpálovej ten. No, víš co myslím. Aha. To je ale pěkný, ti řeknu. Wow. To je fakt cool, jako nechci nic říkat, ale fakt jako ty lidi, co si s tím dali práci, tak to je fakt neskutečný. Maky, mě jste zase já jsem to neproletěl zase. To je na prd. Až teď. Nebo jsem měl teda asi počkat na Makinu? Nevím, možná jo. Možná po mně jako chtěli, no jakože, počkej na ní. Já bych ani nepočkal. Já taky ne. Klasika. Sakra, tohle se neproletěla. Já taky ne najednou. Mám to. Dobrý. Ono to moc jako ten zvuk, toho, že jsi to neproletěl, tak jako, nebo když jsi to proletěl, tak to není tolik slyšet, když ti tam hraje ještě nějaká hudba. Je takový nevýrazný, no. Taky jako, mně to přijde jako kdyby si zacinkal peněz mama. No, něco takovýho. Maky, jsi nějaká pomalá. Už tě dolítám. To nevadí. Tak, pojď. Tě dostihnu. Ne, ten se neproletěl. Už jsem tam. Už jsem Maky dostih. Což jsem rád. Teďka vlastně uvidíme jakoby i celý ten zámek. Nebo zámek, ten hrad.
No, to není zámek, že jo, logicky. Ale uvidíme ho aspoň teď úplně kompletně celý, což je aspoň fajn. Protože zatím jsme neměli nějakou extra jako velkou možnost. Tudy. Tak. Tamhle vidíme, jak jsme šli nahoru po tom schodišti. Do prčit, zase jsem to neprolečel. Nic se neděje, Maki, je to v pohodě. Můžeš to udělat třeba na 10krát, jestli chceš. Jsem právě ve stromu. Co? Počkej, neříkej mi, že ty seš v tom, že seš v... Ne. Ve vrbě mlátičce. Jestli seš, Maki, ve vrbě mlátičce, nejsem. Tak je to špatný. Nejsem, já jsem jenom tam se zasekla o strom a letěla jsem dolů. Aha. Já si myslím, že ono už to vypadá, že já už to dolítám. No, teď to je dobře. Takže když tak na Makinu potom počkáme. Hele, tady poslední kruh. Mám to! A prej jsem udělal jakože nejrychlejší kolo, no tak to nevím teda, no. No. Já jsem si to sebral, rovnou si pokecáme s tou Hůčovou. OK, performance, I have to pick the... Ona mi ho sebrala! To je zmetek, ale prej další hodinu, kterou budeme mít, tak je zase s tím profesorem Skrčkem. Jo. Yeah. A máme jít do Charms Classroomu zase momentálně. Jak z toho slezu? Kvěčko. To mi nejde. Tak shift. Dobrý. No. A Fkem ho seber. Dobrý. Dobrý. Máš to? Super. A počkej, já mám furt lidi nějaký otazníky. Ne, aha, teď už ne. Divný. Tak jo, tak jak už tohoto máme teda vyřešení, tak bychom se teda mohli rovnou instantně teda port... Počkej, zase mám lidi nějaký otazníky, co chceš? Ona tam má nějaký otazník ještě. Jo, že si, tady, I want to fly a lap, že si můžeme dát znova kolečko. To je dobrý. To fakt jako asi ne, no. OK, tak se portneme teda do té místnosti, kde teda zase se budeme učit nějaký kouzla. Jaká, že to je? Hogwarts a pak dej dole... Charms Classroom. Dobrý, trefila jsem to dobře. Super. Tak tam teda vlezem a uvidíme, jaký teda kouzlo se tentokrát budeme učit, pane Flitwicku. Jsem mrňavej. Jo, no, mrňous. Welcome back, students, ano. To prostě je na těch knížkách, aby byl velký. Wingardium Leviosa! Budeme se učit konečně něco levitovat, no hurá. K čemu ti to bude? Tak můžu to použít na tebe. K čemu ti to bude? Může se ti pát pod sukni. Jsi blbej. OK, takže to focus an object to levitate start by double clicking. Jasně, klasika. A Fkem. OK. A Fkem znova to teda můžeme pustit. Jasně, takže nejdřív se musíš zaměřit na ten na tu věc. Dáš F-ko, tím ti to začne letět nahoru. Dáš znova F-ko a můžeš jako s tím hejbat si v té vejšce. A pak když tak můžeš double click a ono to spadne dolů. To jsem teda z toho tak pochopil. Očividně tady bude i pak zase nějaký souboj, bych řekla, určitě i puzzle, ale i nějaký souboj, abys tam musel jakoby používat ty další kouzla. To teda, ale vypadá to zatím docela dobře, jak nedokoukám. Jakože... Trošku mi to připomíná portal, abych se přiznal. Dobře. Máky tím a tím ne. Musíš si tam dát to červený. No. Ta fialový, pardon. Takže, double click. OK. Už tady jenom jedna ta. Ty s tím ovládáš tečko. Tak kam to mám dát? Tady do děury. No. A pust. Ó, oh, to je hustý. Počkej, nech mě teďko, já to chci taky zkusit. To jsem pár hrozně zvědavý, jak to teda bude fungovat, já si vyzkoušet. Jinak koukám, když já přeskočím tady. Já nechci nic říkat, ale já dole teďka nic nevidím. Já furt mám takový jako zamlžíno. Zamlžíno? No. Já mám úplně v pohodě. Já ne. Musíme sehnat 4 ty kostky, jo, pro info. Jo, jasný. Já je vidím. Já taky. Díky bohu za to. Já jenom se kouknu tady doprava, protože tady furt neustále vidím, jak tady mi tady svítila nějaká truhlice, nebo co to je? Možný to je. Jo, to je kostka, aha. OK, kým byli vtedy... Tam jsou ty knížky. Ježíš, já jsem si říkal, co se sakra stalo. Já mám furt aktivovaný to kouzlo, proto vidím ho divně, víš.
Aha, tak proto. Dobrý, už vidím, byl v pohodě. Hele, už taky mám druhou. Takže takhle to můžeme držet, ok. A strčíme to tady do toho teda, jo. F-ko. Aha, jasně, tak to chápu. Už chápu, proč ti to takhle dělalo ty blbosti, no. Proč to tam takhle měla. Mhm. Tak, tak zjedem tady. Tak už jenom tady... jedna. Jo, já ji mám nahoře tady. Tak, F-ko, dobrý. Up, už jdu dolů. Krása. Já teda nic moc teda jako nevidím přes tu... Bednu? No. Paráda. To bylo rychlý. Bylo dobrý. Ale jakože zajímavý kouzlo, takhle jako, jak to zajímavě vymysleli. Sice můžeš asi hejpat nejspíš jenom s těma kostkama jako jo, v reálu. Tady v této hře. Ale i tak to je dobrý. Jinak... Co teď? Já nevím, co máme dělat, Maki. Co tam děláš? Otvírám dveře. Co jsi udělala? Tady máš bedny na straně. Jo. A já nevím, jo, teďka jsem ti to otevřela. Čekej, já to musím vyzvedat tam. Jak to mám? Jo, takhle. Aha. Hele, takhle dáme to za roh. Já spíš nevím kam, jakože s touhle bednou. Aby šla za mnou. Vez nahoru. Bedno. No to je takový to jakože přes sklo můžeš s tím ovládat, ale přes... Jo, už. Ty máš nebo já jí mám? Já jí mám, myslím. Asi jí máš, no. Je. Yeah. Nevadí. Čekaj, já půjdu asi sem. Dáme to takhle. A... Já přemýšlím teďka, jak to máme dát dozadu, no. Ono jde na tu bylis, tam to jako vlezeš tam. Je tady třeba bedinka, je tady bedinka. Čekaj, to nějak to tady takhle přelezu teda, no. Ale tohle je docela složitý takhle teda, abych se přiznal. Hele, F-ko? Tak jako jednoduchý by to nemohlo být, chápeš? Jo, jasně, no, ale jen přemýšlím, jak to máš... Poslat nějak dál. Jako... Jo, asi... Jo, už vím, Maki, jak to máš poslat no. Dál. Jakoby od sebe. No. Tím, že budeš pohybovat... kolečkem myši. Jo, aha. Ještě tak tam třeba nebylo ani napsaný. No, bylo? Já jsem na to asi... Jsem se asi na to nesoustředil, na tohleto zrovna já, asi. Jo, nevím. Hele, takže to dám takhle, oddálím to od sebe a hodím ti to tam. Můžeš to tam dát, tečko. No. Krása. Super. Tohle mě baví. Jo. Tohle mě baví, tady jsou takže tři. Konečně první věc, co Maki v té hře baví. Ne. Ne. Ale tady máme teda další kostku. Jo, F-ko. Já ji tam neviděla. A... Tak, je tam. A musíme podle mě ještě dostat někde jednu, ale nevím kde. No tam se ti otevřou ještě vlevo od dveře. Aha. Jo. Počkej, tak to je divný. Kolik jich tu máme mít? Mám takovej dojem, Maki. Počkej. Přemýšlím. Kde jsou ty další kostky, jakože mě se moc teďko neukazujou, ale můžeš to hodit prosím počkej, tě sem. Počkej, a co je tady? Ti to vyresetuješ. Jaha. Hele, hoď tu kostku tady na tenhle ten. Já ti tam hodím, neboj. Ke mně. A mě to plně vyhodí nahoru. Prej ne. Tak zkusíme jinou. Hop nahoru. Hop nahoru. Já asi vím. Hop nahoru. Nahoru nevyskočím. Aha. Musíš na tom stát. Ne, ti si... Jo, běž si stoupnout na tuhle tu poslední. My si tím uděláme právě schody, víš. No. Aha. Si dáš legraci, ne? Dej to pryč. Možná to nefunguje kvůli tomu, že na tom stojím.
To je chcípácký. Já si myslím, že na 100%. Počkej, jak... Ale, počkej, ne. Já se hnu sem. Jo, dej mi to sem. Nebo... Ne, tak tady to nepatří nikam. Hej, tak to je divný, kam to máme? Jak máme sehnat tady to? Já vím, pojď sem maky dolů. No. My jsme dementi. Tady odsuď tu kostku vyndám a dám jí tamhle. My jsme totiž šli na špatný místo, my musíme jít sem. Aha. Tady totiž seženeme další kostku, která je tamhle zatím. Ale musíme se k tomu nejdřív dostat. Co je tohoto? A! Ah. No. Pozor, já vím co. No. Co pak? Zase nějaký pak labirint tam je. Labirint s tímhletím, hele. Ok, tak co si uděláš ty? Jo, to celkem jednoduchý. Takhle. Tudy, počkej, no, dělej, onem. Tak, kam to mám přesně dát, Maki, já teď nevím, nevidím. No, jak já to mám vidět? Tak, já nevím, jestli by měla pomoci. Ne, musíš furt jít, já už musím jít někam jinam. Musíme to otočit, hele. To otoč. Protože musíme teďko sem. Aha, máš to tady. Jo, a dal jsem to správně, koukám, takže jsem rád. Tak. Takhle. Někam to prostě, jo, tady to bude, tady si to pak můžeme vzít. Jo. Můžu ti tam zavřít. Ne. Proč? Opováž se, teď můžeš. Máš štěstí. Tak, a teď to dáme teda. Tudy, projdem takhle a... Jo, a sem to dáš. Jo. Ještě nahoru, pojď. A F-ko. Jo, my jsme tady. Dáš jí dolů, jo? Pod ty schody. Tady. Dolů pod schody? Jo. Oh, počkej. Ne, pod schody to maky dávat nebudem, tady protože je bonus jenom. Aha, taky vám. Beru. A tak to je hustý, že máš i takovýhle bonus jenom. Takováhle blbůstka. Jo, a ty dáš sem. Kam? Sem dovnitř k tý, co tam je. Jo, že tady máme jednu navíc. Jo. Tak já to. Takže třeba... teďka už je to jednoduchý. No, moc ne. No, je to jednoduchý. Jak to? Jo, no, potřebujeme ještě dostat tam tu zpátky. No, zpátky, víš, jak to myslím? Nemusíš, stačí ti jenom dvě? Myslíš? No, stopro. Chceš to vidět? No, jo, je to pravda, že tady vlastně furt neustále musí být jedna. Taky přesun. Tak já jsem teda na to zvědavej teda, Maki, pojď, ukaž mi to. Ty fakt nevíš, jo? Ne. Tak já budu stát tady na tom, dobře, jo? Dobře. Jo, a já ti teda možná nahoře zapnu někde. No, počkej. Alebo tě portnu, easy. No. Jo, jednoduše, a furt tu budeš vyměňovat. No jasný. Přeskočil jsi, že jo? Jo. Teď jsi taky přeskočil? A ne, já furt skáču, Maki, neboj. Dobře. Můžeš. A dobrý, tak jo, měj se. Hej. Hej. Třeba tohle bych nevěděla, jak dělat. No i když jo, i když jsi sám, tak by to šlo, ale je to takový na prd. Jak tady, pokud jste se dívali, proč jsem tam měl ten game mode, tak já jsem minule si dělal miniaturu, že jsem si chtěl vyfotit toho Flitwicka. A musel jsem si proto dát game mode. Takže já si teďko vyfotím ještě teďko, jo, abyste nevěděli, jo. Protože on stál na těch knížkách a já jsem nebyl dostatečně vysoko na něj, kvůli němu. OK, takže jsme se naučili teda toto, travel back to classroom a máme Wingardium Leviosa, easy. Tak to bylo jednoduchý. Jo, teďka hledej další učebnu. Ne, až tak. Dada, už zase Dada? A je. Počkej, a Maki, budeme mi umět příště bombarda Maxima. Takže budeme konečně moci odbouchávávat věci. Ale myslím si, že tohoto si můžeme nechat na příště, co ty na to? Jo, to je asi jo. Jako, já to zatím asi najdu. Vidím, že ten díl bude asi trošičku kratší, než byl ty předchozí. Nicméně, tohle je další kouzlo a budeme zase pokračovat dál, takže prostě potřebujeme další díl, jednoduše. To bude zase na díl. Takže asi tak, uvidíme se příště u dalšího pokračování, zatím se mějte. Čus. Čus.